víš co bude v pátek 23.3. v Sasazu? Kámo, křes Majka Spirita, křes MAAT, bude tam křes nového singlu od Indio Aviče. A bude tam taky speaker Majko a Epic. A házetem. Přesně tak, budou tam i házetem. A bude tam i výstupko týmu Awesome. Což jsou vlastně strašně úžasní kluci, který mají všichni rádi, ale nikdo je nezná. Takže... Vůbec ho neposlouchejte, mám malý péro. Hej kámo, víš co je 23.3. v Sasazu? Pátek.